právě ve starý čtvrti v Hanoji. Úžasné město, kde na chodnících se připravuje výborné jídlo. Podívejte se na ty lahůdky. Dostali jsme jedny mušle a druhý mušle. Nejvíc mě teda chutnají tady ty mušle, protože ty jsou s takovou citronovou příchutí, že když se takhle vyloupnou tady tím nožem, to vynikající. A pak tady máme ještě tady ty zavřený, když se musí takhle do nich jako vrazit tu, ten nůž, rozevřít. Pak je v nich ještě takovýhle malý masíčko, když takhle vyhnípne. Na půl hodiny sníte jeden výborný talířek. Vyražte do Hanoje.